Karlovarského kraje. Vítejte u dobrých zpráv, krátkého souhrnu pozitivních událostí našeho regionu. Letošní Tříkrálová sbírka na Karlovarsku byla rekordní. Dobrovolníci koledníkům věnovali bezmála 270 tisíc korun. Jak informoval Karlovarský kraj, jedná se zatím o nejvyšší výtěžek během 20 let, co se dobročinná událost koná. Pořádá je farní charita Karlovy Vary, která většinu získaných prostředků použije na provoz týdenního stacionáře pro osoby s Alzheimerovou chorobou v Karlových Varech. Odevzdáváte oblečení, boty nebo hračky do zelených kontejnerů v Karlových Varech? Pak vězte, že nově podporujete děti z programu SOS Sluníčko, který je součástí SOS Vesničky v Doubí. Uvedl to karlovarský magistrát na svém webu. Předávání vhodných kusů probíhá díky projektu Clocktext.cz. Věnovat můžete dále třeba ručníky nebo ložní prádlo, nejlépe v dobře uzavřených igelitových pytlích nebo taškách. Více informací najdete na stejnojmenném webu a Facebooku. Dobrovolnice pletou ponožky pro novorozence ze sokolovské porodnice. Desítky barevných párů vytvořily pod střechou městské knihovny v Sokolově. Bačkurky tu pletou každý týden a přidat se může kdokoliv, kdo umí držet jehlice. Čerstvě narozeným dětem totiž rychle chladnou nožičky. A tak rychlých zahřívacích pomocníků není nikdy dost. Každá maminka je dostane v dárkovém balíčku. Zprávu nám dala ředitelka sokolovské knihovny paní Dana Drobečková. Je pro nás dobrákem dnešních zpráv a my jí tímto zdravíme. A děkujeme. Máte úsměv na rtech? Báječné, tak se dívejte i příště. A pokud víte o něčem, co si zaslouží naší pozornost, dejte nám vědět. Do předmětu e-mailu uveďte dobrá zpráva. Díky za to a buďte dobří.